Vítám vás všechny na našem posledním a bonusovém dílu při studiu knihy Daniel. Jsem moc že tady můžeme být. Pokud byste si chtěli osvěžit věci, které tady budeme řešit, tak se dívejte na díly, které už dáváme na YouTube. Každopádně je to zvlášť pro ty, kteří se budou dívat ze záznamu na tohle, na tohle video nebo kliknou, tak je důležité. Viděl předchozí díly, protože tady budeme navazovat a budeme jenom porovnávat některé věci, výklady, přístupy k knize Daniel. Já jsem tenhle díl nazval Antikrist a 70 týdnů. My jsme se už těmto tématům věnovali, takže dneska se podíváme, jak nahlíží na Antikrista nebo osobu Antikrista a proroctví o 70 týdnech lidé, teologové, baratele, kteří upřednostňují preteristický a futuristický přístup a výklad. Takže než se do toho pustíme, budeme se spolu pomodlit, sklonit, stišit. Jsem moc rád, že můžeme poprosit do Ducha Svatého. Pane Věti, děkujeme za tuhle možnost zase se vidět. Do hloubky studovat tvé slovo. A prosíme, aby se nás seslal svého ducha, který inspiroval do biblických knih, aby z Duchu Svatý nám dal porozumět tomu, co si sám inspiroval napsat. A dáme nám prosím schopnost rozlišovat, vidět, co je pravda a co není, co je správné a co není, abychom z tvého slova mohli těžit maximum toho, co si nám dal. Do tvých se dáváme pro nadcházející chvíle. Amen. Takže, my jsme studovali týden za týdnem knihu Daniel a to z pohledu historicistického, to znamená z toho pohledu, který používali reformátoři a který je za mě teda nejvíc biblický a to znamená z pohledu, který vnímá ta proroctví jako řetězec událostí od té doby Babylona až po konec světa, po boží království, které má přijít. No. My jsme četli i ty příběhové části, že to opravdu mluví jako historický záznam a že do historie Bůh vstupuje a ovlivňuje tu historii, respektive taky předpovídá, co se bude dít. A je to řečeně z událostí. Pro detailnější studium Tady máme předchozí díly. Dneska se tomu tady, tady nebudeme. Dneska se podíváme na jiné přístupy, a sice preterismus a futurismus. My jsme se o nich už zmínili v sedmé kapitole, v té druhé části o Antikristu. A dneska se podíváme na to, jak tyto přístupy interpretují některá ta proroctví a jaké jsou hlavní jejich rysy. A zároveň si říct, že to nebude nějaká hluboká studie těch konkrétních směrů. Já vás vlastně mě chci zatížit, ani nejde o to tady říct přesnou definici všeho, ale píš si řekneme nějaké souhrné znaky toho, jak to vykládají jiné dominace, teologové s jiným přístupem a v čem se to v základních bodech liší. Budeme mluvit o obec těch principech, neříkám, že všichni. Z jiných církví to vidí takhle. Ano, ale to jsou takové dva nejzásadnější přístupy uh, pro v tom mainstreamu. Takže Antikrist a 70 týdnů. Máme teda preterismus a futurismus. Tak mi přišlo logické začít preterismem. To je v ohledně minulosti nebo zaměřuje se na minulost a potom se přestaneme do budoucnosti do futurismu. Tam uh, to slovíčko uh, future taky slyšíte, že je, budoucnost takže ten preteristický přístup se dostal do protestantských církví ruku v ruce taky s rozvojem historicko-kritické metody. To je metoda, která se dívá z historického pohledu na Bibli, ale taky kritickým pohledem. To znamená, že přistupuje k biblické literatuře jako jakékoliv jiné starověké literatuře a v často vnímá aby byly na podobné úrovni i příběhy, hlavně ty s nadpřirozenými prvky, anebo vyloženě nadpřirozeným dějem a božími zásahy, jako podobnou mytologickou literaturu v jiných náboženstvích. Jo, takže máte, nevím, třeba řecké báje a pověsti a podobně. Tak prostě je to na podobné úrovni a taky si neřekneme, jo, pojďme studovat řecké báje a pověsti a zjistit, co nám bohové chtějí říct. Jo, řekneme si, to je prostě starověká literatura, jejich nějaké myšlenky o tom, jak to chodí nad námi, jak to bylo dříve, jak to bylo po nás, co je po smrti. Takže se stejným jako podezřením k písatelům Bible, že oni uvažovali úplně stejně, že to je vlastně na stejné úrovni, akorát musíme tu literaturu demitologizovat a, a pochopit jakoby ten skrytý smysl, tak přichází víceméně historicko-kritická metoda, záleží na jaké úrovni se nachází toho podezření, jo? Nebo jako, jak moc jsou kritičtí ti jednotliví teologové. Ale jedná se o takzvanou demitologizaci, proto potom vám řeknou, že třeba prvních 11 kapitol knihy Genesis, to jsou takzvané pradějiny, to jsou věci, které se vlastně nestaly, tak jak jsou popsané, ale je to nějaké vyprávění, hymnu o stvoření, to se nestalo, jak se tam píše, potopa nebyla, tak jak se píše, a podobně. Jo. To jsou takové liberální teologové. Můžete se setkat na fakultách různých církví a taky u různých teologů duchovních. Ten preterismus, ten pohled na tu, na tu knihu Daniel, akceptuje to, co jsme si řekli na začátku, že někteří podezřívají knihu Daniel z toho, že, že není vlastně napsaná z toho, tím Danielem reálným v Babyloně, ale že byla napsaná až ve na druhém století před Kristem, o nějakých 300 a více let později. To znamená, že všechny nebo skoro všechny události popsané v knize Daniel už se staly. A tady máme tak, takzvané vaticinium ex, nebo post eventum, fiktivní proroctví až po událostech. Jo? Že staly se nějaké události a já bych vám dal proroctví o tom, že třeba v Pardubicích vykolejí vlak, jo? že se srazí s nákladním vlakem. No, kdyby se to nestalo před týdnem nebo kdy, tak to je fakt úžasné proroctví, že? Ale já se budu tvář, že jsem napsal nějaký příspěvek na sociální sítě dříve, jo? Dneska se to nedohledá, že ne, ale napsal jsem už před půl rokem nějaké proroctví, přitom jsem ho napsal o týden později. Ano? Takže takhle oni přistupují, tak Daniel, to znamená, že poslednosti těch apokalyptických textů bylo naplněno, a to nejenom Daniele, ale potom i ve zjevení, bylo naplněno nejpozději v prvním století po Kristu, do našeho letopočtu, to znamená v období novozákonní církve. A ten Daniel a jeho proroctví byly naplněné hlavně už před Kristem. Takže nic zas tak zásadního, ta, nebo tak zázračného, to by bylo v knize Daniel neukazuje, protože se popsaly věci, které už se staly. Tím pádem, těmhle, tímhle filtrem, tímhle brýlema vykládáte i ta proroctví, ano. A těžko dojdete k tomu, že třeba antikrist je někdo mnohem později, protože to se muselo stát v té době. On nám popisoval to, co tam vlastně viděl v těch událostech a skryl to do nějakých fantastických obrazů a vymyslel si vidění. No a druhý příchod, no příchod Božího království v těch viděních, v těch textech je spíše v tomhle pohledu vnímán duchovně. Jo, to znamená duchovně, prostě, ať už to znamená cokoliv, tak ne doslovně, že přichází Boží království, všichni to vidí, všechno se změní. Ano. Tak, a my se podíváme na nějaké konkrétní příklady. Třeba Daniel 2. kapitola, tam je to zajímavé, většina těch teologů identifikuje ty říše zhodně, to znamená, že opravdu říkají ano, Zlato, Babylon, Medoperzie, Stříbro a tak dále, Řecko, Řím. Pak rozdělený Řím. A, ale ten kámen, který v podstatě to, to duchovní boží království, které přichází s Ježíšem Kristem, to on přece říká, že jo, boží království je mezi vámi, takže haleluja, takže to je ten kámen. A tím pádem se to taky naplnilo už v prvním století našeho letopočtu. Někteří jsou trošičku odvážnější ve spekulacích, nebo ještě víc chtějí zjednodušit a tak říkají, že, že to není až po římskou říši, ty železné nohy, ale datují to stříbrné, nebo identifikují to, stříbrné období jako období médie, ne do Perzie, ale médie, a potom ten bronz jako Perzii. A tím pádem se posunuté, takže ty železné nohy, to je Řecko, Aleksandr Veliký a jeho generálové a rozdělené Řecko a rozbité, tak to už máte druhé, maximálně první století přes Kristem a to jako není zajímavého, že? Tak to už je úplně je to duché. Ale samozřejmě toto kniha Daniel neumožňuje, protože kniha Daniel v těch, už v těch příběhových částech jasně říká, že se vlády ujaly medoperšané. Jo? A opravdu Daniel popisuje, tohle jako jednu říši. Dokonce v osmé kapitole potom jasně řečeno, že jeden z jednosti zvířat to jsou králové mečti a pršti. Ano, to je jedna říše. Takže hledají se takové různé možnosti, jak to zábali tak, aby to všechno vlastně skončilo nejpozději v tom prvním století před Christ, po Kristu. No jenže ono to trošku nesedí, samozřejmě to zní pěkně, že přichází Boží království a teďka to je ten kámen. Ale když si všimnete druhé kapitoly, co tam reálně zasnívá, Tak si všimnete, že poselství té sochy není duchovní. No, pouze duchovní. Vlastně pro toho nebuka nezrávám, není vůbec duchovní. To je čistě politická záležitost. Bude jedno království, bude druhé království, to jedno předmůže druhé, druhé bude přemůženo třetím, třetí čtvrtým. A potom ohledně toho kamene je řečeno v druhé kapitole 2, 44 a 45, za dnu o nich králů, to znamená v těch rozdělených chodit leh, z části ze železa, z části hlíny. Bůh nebes na stoli království, jež nebude zničeno na věky, ani to království nebude přenecháno jinému lidu. A ty si všměte, ono rozdrtí a ukončí všech tato, království, ale samo bude stát na věky. Kristus přinesl Boží království, ale jsme tady už 2000 let a rozhodně Boží království nerozdrtilo, neukončilo v tomto duchovním své na království. Naopak křesťané byli drceni těmi královstvím tohoto světa a pánem tohoto světa, který jim vládne. Takže zase to nesedí, ale zní to hezky. Jo, takže všechno to jakoby demitologizujeme, všechno je to takové jakože um, jednoduché na vysvětlení, zásadního se nestalo. Mimochodem má se to stát opravdu až na konci času a my od Ježíšova příchodu jsme tady 2000 let. Nicméně nakonec i ten druhý příchod, vlastně jako předpověď toho druhého příchodu a toho božího duchovního království, taky nějaké proroctví aspoň, že jo? ale to už předpovídali proroci, že přijde Mesiáš, jo? takže ten Daniel jako nepřišel s úplně tak zásadním. Takže tady vidíte ten praktický přístup Tehle historicko-fizické metody a tohohle pohledu, všechno se to naplnilo v minulosti, není co řešit. přijdeme do sedmé kapitoly. Tam si pamatujete na ty zvířata? Lev, medvěd, leopard a takový ten dinosaurus, tyranosaurusek, rex železné zuby a měl ještě na hlavě malý roh. Jo, pamatujete. Tak tady, ten malý roh, zase ty ty šelmy jsou identifikovány více mě stejně, tam moc tím nejde hýbat. I když ten řím, jo, to už by se dalo nějak vnímat, že to bylo trošičku proroctví. i když v tom druhém století už ten řím samozřejmě fungoval, jo? takže ono zase moc, moc nic nepředpovíte nového. A ten malý roh je často právě identifikován jako císař Nero z prvního století, a nebo někdo jemu podobný, on sám sebe vnímal jako boha, a on víc mě inicioval první takové velké pronásledování křesťanů. Víte, že taky podpálil Řím a zhodil to na křesťany. Takže do té doby nebylo úplně takové institu, institu, institu pro následování křesťanů, ale ten nerobil první. Takže zase ti to vykladači říkají, ten malý roh, ten antikrist, to byl císař Nero nebo někdo podobný. Někteří dokonce říkají, že to byl někdo z řecké říše kdo pronásledoval křesťany. Takže nikdo o stovky let později. Co je tady problém? Hned na první pohled, tak tam nesedí za prvé časové zařazení, protože ten malý roh, jestli si vzpomínáte, měl povstat, až když se to království, nebo ta římská říše rozdělila na těch deset rohů, a potom on vyvrátil těch ty tři z těch deseti, že? To znamená, že on má postat až na konci římské říše, ale římská říše tady byla ještě staletí po Nerovi. Ja, takže zase vy tom našerou budete na někoho, kde je třeba jako v toho, toho, Říma, nejde tady, ale římská říše se jede po Nerovi dál a to už mělo dávno skončit. Ja, takže časové zahrazení nesedí. Potom délka působení těch tři a půl roku, a jak má takhle fungovat? On nějak takhle proti božímu lidu za tři a půl roku doslovného, kdybychom chtěli, tak vůbec nevystupoval. Ne, teďka neříkám, že to jsou ty obrazné, nebo ty prorské dny, které představují roky, jo? ale bychom četli to čas, časy a půl času, to znamená tři a půl roku, které tam byly, to na nera taky nějak nesedí. Samozřejmě se řekne to je nějaký, nějaká symbolika, nevíme, jako prostě přibližně střílíme to od pasu. A samozřejmě mnoho dalších charakteristik, a to nebudu tady asi úplně takhle vypisovat, rozebírat, ale ten, ten model antikrista, je, nebo to působení antikrista, ta postava, nebo ta instituce, to je něco, co je mnohem širší a větší, než jenom nějaký jeden člověk. Jo, můžete to nacházet v Biblii, nacházet to potom ve zjevení. Samozřejmě pak preterismus se snaží vyjádřit nebo vysvětlit taky i to zjevení Janovu, že tam vlastně bylo o těch šilmách, že ta šilma to je ten Nero a tak dále. Jo? Takže ono se všechno snaží vlastně sploštit na to, bylo to zpátky před náma, není co řešit, kromě teda posledních tří kapitol asi knihy zjevení, protože tam, když vám se stupuje Jeruzalem z nebe, tak to už se asi nestalo. Tak, Osmá kapitola, jak víme, osmou kapitolu, no, a to je tam byl zase ten dvourohy beran a jednorohy kozel. My jsme dostali z té kapitoly vysvětlení, že medoperšané jsou ten dvourohý berán a že Řecko, respektive Aleksandr Veliký, jeden kozel, nebo Řecko je ten kozel, má jeden velký roh, to je Aleksandr Veliký, jo, a zase na něho naletěl, zvítězil, potom se ten jeden roh zlomil a vyrostly čtyři další. a to byly ty čtyři generálové, kteří povstali v tom Českém království. Tenhle preteristický pohled vám řekne, že tím malým rohem, který potom vyrostl po těch čtyřech, není zase antikrist, který bude tady působit až do konce času. Antikristovská instituce, království, jak to chcete nazvat, ale že to zase byl jednotlivec z té Seleukovské dynastie, z jednoho z těch čtyř generálů, který opravdu násilně helenizoval Izrael, který zakázal obětovat v chrámě, dokonce znesvětil chrám v Jeruzalémě tím, že tam obětoval prase, jo, což je jako fakt velký problém, protože nečisté zvíře obětovat v božím chrámu, tak potom se tam samozřejmě zvedlo povstání židů, kteří už se to nemohli dívat. Takže mi říkají, vidíte, o tom píše ten Daniel v té době, to tam zakomponovalo té literatury, že ten Antiochus Epifanes v tom druhém století před Kristem jim tam dal problémy. A on vlastně se snaží povzbudit tu komunitu těch židů, to svoje národní cítění, takové národní obrození, nevím, nějaký Karel Havlíček Borovský nebo kdo, jo, prostě akorát si zahraje na proroka. A to je všechno. Samozřejmě nesedí tam více věcí. Za prvé je to bezvýznamný král. Naprosto bezvýznamný. Jo, on se ničím zásadním neprojevil. Samozřejmě mohli bychom říct, nebo mohl by někdo říct, byl zásadní pro ten Izrael, že mu dělal problémy. To proto to zapsali. Ale z toho pohledu těch světových dějin a božího plánu spasení, to byl jeden z králů, kteří tady byli po tisícovkách. Je nic zásadního. Uh, nesedí zase délka působení. Tam mělo být, že ten malý rok to bude, bude takhle působit 20, ta svatyně bude znesvěcená až bude po dobu, za 2300 večerů a jiter skončí tady tenhle stav. Ať bychom brali konkrétní dny, tak to nesedí na to Antiocha roky, to se nemusíme bavit. To by se jí vystřídalo hodně za sebou. Takže v tom preterismu většinou tahle časová období vůbec nehrajou žádnou roli, jo. to se prostě pomíne, jako jo, asi tam dál někdo pro zajímavost. A taky, co je zajímavé, tak uh, tam nesedí zase ani ta chronologie a přesáhne do doby konce, protože v té osmé kapitole se říká, že jak se zlomil ten jeden roh, pak se zlomil a místo něho povstali čtyři, to čtyři království povstanou z národa, ne však v jeho síle, ty čtyři generálové jo, a ty jejich dynastie. A koncem jejich králování, až dokonají spůrníci, povstane král drzí a zkušený v záludnostech. Všimněte si, že potom, až oni skončí, koncem jejich králování, má přijít na scénu někdo další. Ale problém je, že Antiochus Epiphanes. když se podíváte na výpis dynastie těch sedoukovců, tak on je někde v první třetině. Takže zase to není jako na konci, že by přišel jako poslední nebo jako nějaká nová síla. Ale on je v první třetině a po něm je dalších ještě x, x nástupců. Takže jenom pro zajímavost, jak vlastně se dá nahlížet na biblická proroctví. My jsme to tady studovali, říkáte si, wow, to jsou super proroctví, a pak by přišel někdo tady s tím protaristickým pohledem a řekl vám, se sklidněte, to jsou prostě jenom pohádky, které se vymysleli. A nic zásadního, máte jako, má to nějakou hodnotu, je to zajímavé, nějaký vlé do těch událostí tehdy, jak to vnímali Židé a podobně, ale nějaká budoucnost, předpověď budoucnosti, na to zapomeňte. Takže stačilo takhle, aspoň jenom Velice, velice lehce. Kdo chcete, můžete si to nastudovat. Možná by mě někdo jako osočil z oponentu, že jsem to řekl to zjednodušeně, a ono to opravdu zjednodušeně nebylo, ale ty principy si myslím, že platí, že jste pochopili, jak se s tím textem zachází, jak se vlastně snaží dát tomu obrázku nějaký rám, který to ohraničí, jo? a za ten, za ten rám vlastně nemůžete už kreslit dál. Takže jenom, jenom v tomhle se pohybujete. No a potom tady máme futurismus, to je úplný opak. No, takže pokud jste měli v preterismu všechno v historii a můžete si o tom maximálně tak číst, tak futurismus víceméně všechno až na výjimky vezme a hodí do budoucnosti. Proč? No ono to má ve se podstatě jednoduchý i důvod, nebo opodstatnění, protože Futuristicky, futuristicky přemýšlející teolog nebo vykladáč se dívá na ty obrazy a bere je mnohem víc doslovně v tom smyslu, že ta vidění popisují konkrétní událost, jedince a fenomény, ale v budoucnu. Jo? Takže neviděli jste tyhle ty věci se dít někdy v minulosti, ale to se bude dít teprve vepředu před námi. mi je všechno důležité, se bude dít před námi. Je tam. Obrovský důraz na budoucí naplnění těch prodoství, Minulost není důležitá moc, až na to 70-týdenní prodoství bych řekl. Co je celkem poznávacím znakem futurismu, tak je očekávání takzvaného vytržení. Už jste něco slyšeli o vytržení církve? Vytržení církev. církev má být vzato ze země, ale svět se bude točit dál. Takže, ne, že přijde Ježíš Kristus, ukončí dějiny toho světa, vezme svou církev a tady to lehne popelem, ale všichni věrní pryč a tady bude pokračovat svět dál. Přijde antikrist, to bude konkrétní jedinec, to není nějaký systém, to není něco, co tady dlouhou dobu, ale to je někdo v budoucnosti, takhle oni identifikují asi naopak ten malý roh z toho Daniele 7. kapitoly a 8. kapitoly, takže v preterismu to je Nero, anebo ten Antiochus ve futurismu to je někdo, nějaký jediné, který přijde a ovládne spojené národy, nevím, OSN. A on svede svět proti Bohu, bude bojovat proti božímu lidu, nastane doba soužení, tak jak je to předpovězeno ve zjevení, a Zajímavé je, že v těch futuristických výkladech ústřední roli hraje Izrael jako vyvolený národ. A ta proroství jsou brána, i některá starozákonní proroství, jako doslovná, že, boj, že lid, který je stále Izrael, jo? Ne, zapomeňte na to, že jakoby skončila nějaká význačná úloha Izraele tím, že zabili Krista, zabili Štěpana, odmítli křesťany. Jo? Uh, oni jsou pořád vyvolený národ a budou v budoucnu mít zvláštní roli, budou obnovení. Potom, po těch všech těžkostech a soužení, přijde Ježíš Kristus na zem a nastane tisíce království milénium, ale pozor, ne v nebi, ale tak na zemi. A on bude vládnout právě v tom doslovném Jeruzalémě, na Blízkém východě, tam dneska můžete letět v nízkou nákladovku za pár stovek, tak tam bude vládnout. A všechny národy budou uctívat vlastně Boha a budou pod nadvládou Krista. Tisíc let. A potom přijde Armagedon, doslova bitva, prostě augustu, vlátit, ale se tam bude poražen a, a potom bude teda nové nebe, nová země. A až teprve potom se stoupí eh, Jeruzalém z nebe na zem, ten nový. A ten futurismus bych řekl, tak jako inkarnoval nebo adaptoval v protestantském světě, zvlášť Americe, v těch amerických církvích, v takzvaném dispensacionalismu. To Ta slova se nemusí pamatovat, ale dispensacionalismus. V 19. století s ním přišel John Nelson Darby a takzvaní plynulční bratři. A tyhle ty myšlenky, tyhle ty pohledy se dostaly do protestantských církví až v 19. století, a to předtím vůbec nebylo. V století. A dneska se s tím můžete teda setkat v evangelikálních a charakteristických církvích, takže fakt asi většina těch baptistických, baptistických amerických církví, i baptist mezi ně patří. Když se dneska zajdete do Ameriky, nebo si na YouTube poslechnete výklad proroství amerických církví, takzvaných evangelikálů, to jsou všichni ti uh, baptisti, metodisti, prezbyteriáni, a já nevím, jo, mohli bychom jmenovat dlouho, anebo charismatických církví, nebo letničních, tak narazíte na 99% za mě na tenhle ten výklad, to znamená adaptovaný futurismus. Já jsem si psal s umělou inteligenci, ona se mě snažila přesvědčit, že futurismus zase není tak jako spojený s tím dispensacionalismem, ale reálně mi nedokázal, že se ty proč, jo, vždycky vyukazovala jenom ty, jenom ty zásadní zhody. Je tam pár rozdílů, a to by stále čekali. Ale nechci vás nudit jako teologickými nějakými pojmy. A ten rozdíl je v, možná v tom, že dějiny lidstva jsou rozděleny na sedm časových období, to jsou ty dispenzace, máte rozdělené od stvoření až po konec, sedm takových úseků a ten futurismus potom zabývá těmi posledními, tou poslední dispenzací hodně. Je tam striktní oddělení církve a Izrael. To znamená, oni věří, a spousta takových novozákonních, ne novozákonních, ale evangelikálních církví, věří, že církev je tady jako úplně odlišná duchovní entita od božího lidu Izraele a že většina těch proroctví, spousta těch proroctví, která jsou v Biblii, opravdu co je v knize Daniel směřována Danielovi, to znamená, protože Izraeli, tak bude doslova naplněna na izraelském národě. Jo? Ne, to se nestavuje na nás. Jo? Že bychom se tady teďka vykládali o tom, jak se nás budou týkat proroctví ohledně Izrael, že my jsme nějaký duchovní Izrael. A to zapomeňte, jo? My jsme církev, církev bude vytržená a Izrael potom bude doslovně mít zásadní postavení. A on vlastně nikdy to své výsadní postavení nestratil. Um. Je tam zajímavé, že tam v tom, v tom dispensacionalismu je velký důraz na stavbu třetího chrámu v Jeruzalémě. Věděli jste o tom, že se má stavět třetí chrám? Jo. Víte proč? Já vám to potom ukážu o slide později. Ale důležité v tom pohledu je, aby v Jeruzalémě byl postaven třetí chrám. První Šalamun, druhý po návratu do Babylonského zajetí a zničen v roce 73. A v budoucnu se musí postavit třetí chrám. Čekali byste, že je úplně jedno, jestli tam chrám stojí nebo ne, jestli tam je mešita, ale ne, to je strašně důležité pro, pro ta proroctví. I když, co říká, co říká novozákonní epištoly, že co je chrámem, zaprvé my jsme Ducha Svatého, máme být chrámem Ducha Svatého, ale že církev je chrám Boží, jo, který je postavený na uhelném kamenu, kterým je Kristus, na základě apoštolů a proroků, jo, a celá stavba se právě spojuje můžeme najít v fský, efeským. Takže snaha všecko za na ten blízký východ, vy, můžete si taky všimnout, jak dneska církve, mnohé církve, strašně sledují vývoj na Blízkém východě, podporují Izrael, jo, Izrael, to se musí to Izrael, jo? prostě a musíme, a musíme, a tamto, to je prostě boží lid, to je to, tam Jeruzalém, dotkneme se potom toho taky ve zjevení, jak vlastně vykládají některé věci. A podíváme se na podzim, věřím, když budeme pokračovat ve zjevení, jak aktuálně ten pohled ovlivňuje myšlení nejenom církve, ale dokonce politiku jo, ve vztahu v Izraeli a k tomu celému regionu. Tam mají to totožné vytržení církve, ale oni říkají, striktně bude to předdovou soužení, to znamená nevěsta Kristva že se nebude trpět v soužení nějakém on si ji vezme k sobě a potom tady ostatní budou trpět. Jo, někteří se ještě obrátí a tak dále. Izrael se zmátoří a přijme Krista, ale, ale boží nevěsta bude vytržena, takže nemusíte se bát na apokalypsy. V klidu, pokud jste opravdu dobrá se křesťané, tak většina z nás minimálně, pokud ne všichni, bude jednoho dne zmiznem jo, a budeme v nebi a ostatní mají smůlu. Um, často se uvádí to vytržení jako tajné. Mimochodem, o vytržení se víceméně jako, jako nevím, co to vzady, jo. Prostě vlastně, nebo vím, je to vzady, ale je to texty, které mluví o příchodu Krista. A ne o nějaké separátní události, ale za chvilku to budete na grafu. No a oni čekají právě, že Antikrist usedne v nově postaveném chrámu a bude se vydávat za Boha. Takže on se musí postavit ten chrám, aby do něho mohl ten Antikrist usednout, že jo? a tam vládnout. Takže proto je ten chrám strašně důležitý a vycházejí mimo jiné z toho textu 2. Tesalonickým 2, 3 a 4, kde je řečeno, Pavel jim píše, ať vás nikdo žádným způsobem nesvede, předtím říká, jako, že vám někdo říká, že už Kristu příchod nastal, on říká, ne, to se nestalo ještě, ať vás nikdo nesvede žádným způsobem, protože nenastane ten příchod Krista, dokud napřed nepřijde odpadnutí a nebude zjeven ten člověk bez zákonnosti, syn záhuby, který se staví na odpor proti všemu a pišně se pozvedá na všecko, čemu se říká Bůh, nebo co se uctívá, a teďka, takže sám usedne jako Bůh do boží svatyně a bude se vydávat za Boha. Jo? Takže to je z těch základních textů. On přece usedne do boží svatyně, tak to je jasné, tak musí postavit na svatyně, že jo? musí někam usednout, No, jenže kdybychom četli dále, tak taky Apoštol Pavel říká, že ale tohle odpadnutí v jeho době už působí. Tak jak mohlo působit už v jeho době a začínat a rozjíždět se, pokud se to mělo starovat o 20 let později? Pokud ne o 3000, tisíc let, nevím, jak dlouho tady budeme. Takže oni to vzali doslovně a řekli, což je jako typické pro ten futurismus, tady tyhle ty věci se dělou doslovně, to se bude dít. A teďka vám ukážu ještě když se vrátíme k těm malým rohům, 7. a 8. kapitola, to bylo už tolikrát identifikováno, já jsem to zmiňoval, jo? Mussolini, tam Saddam Hussein, tam Kadáfi, já nevím kdo všecko, jo? prostě vždycky, když se byl někdo hrozný, špatný, tak prostě už se čekalo, jo, to bude on, to bude ten, jo, Saddam Hussein, ten Izrael, to bude někdo, no, nebyl. Aspoň se víme. Tak. A teď se podíváme jenom zpátky do deváté kapitoly, na těch 70 týdnů, co jsme řešili spolu. Pamatujete si, jak bylo řečeno: 70 týdnů je odděleno pro tvůj lid. A bylo tam vysvětleno, že od výtí výroku o vystavění Jeruzaléma, obnovení Jeruzaléma, bude 70 týdnů odděleno pro boží lid, pro Izrael. A to 69 z těch týdnů bude k mesiáši, to je rok 27. Jo, 7 týdnů a 62, 69 mesiáši. A potom tam je řečeno, že mesiáš bude zabit po těch 69 týdnech. A pak je tam později o pár veršů řečeno, že někdo uprostřed toho posledního týdne ukončí oběť, prosadí smlouvu mnohým ukončí oběť a potom, že přijde zpustošení spustošení na, na to svaté město, na, boží, na ten boží lid Izrael. My jsme si ukázali, jak to přesně pasuje na Krista, že to je jeden celek. Jo. Je tam 70 týdnů, znamená, že to je jeden celek. Ten celek má nějaké dílčí body, řekněme, nějaké m, takové m, milníky a jedním z těch milníků je, že uprostřed toho posledního týdne bude zabit a bude a prosadí smlouvu mnohým. Bo ukončí, ukončí oběti. Ale teďka se podívejte, jak to, jak to řeší ten futurismus ve formě dispensacionalismu, jo? v té protestantské formě. A já to tady mám anglicky, na to přeložím. A nenašel jsem dobrou českou tabulku k tomuhle. Takže, oni věří, v těch 69 tisíc, tady to vidíte, až po, až po Mesiáše, jo? Ale oni to vidí, že to jde až po kříž, to znamená, protože 69 týdnů a pak bude zabít Mesiáš, takže mi to berou, to bylo prostě rozprtí. A teďka co s tím posledním týdnem? A to mě nepřestává fascinovat. Oni řeknou, ten poslední týden se ještě nenaplnil. Proč se ještě nenaplnil? To si přečteme. To je Daniel 9. kapitola. Protože tam je řečeno a prosadí smlouvu mnohým, bo ještě přečtu o, o dříve, ale po těch 62 sedmiletích bude vyhlázen pomazaný, to je ten kříž, a nebude mít nic a to město i tu svatyni bude ničit lid jednoho vůdce, který přichází. Ale jeho konec bude v záplavě a až do konce bude odhodlaný boj po místech zpustošených. A prosadí smlouvu mnohým jednoho sedmiletí, lež uprostřed onoho sedmiletí ukončí obětní hod a přídavnou oběť. Tehdy na křídle ohavnosti bude pustošící, dokud se zkáza i rozhodnutí nebude vylévat na pustošenou. Tak oni řeknou, v tom, ten poslední týden mluví o antikristu, který bude pustošit a který s Izraelem uprostřed toho posledního týdne uzavře nějakou smlouvu, kterou ale podvede ten Izrael a vlastně nastane to velké soužení. Takže oni řeknou, a má usednout v tom chrámě, že jo, v tom obnoveném, a oni řeknou, no poďmejte, chrám byl zničen v 70. roce, že? No tak to se zatím nenaplnilo, takže vezmeme ten poslední týden a přesuneme ho někam, v tuhle chvíli, kdyby se to začalo, tak někdy 2000 let později. A tady vidíte Danielu v 70. týden. A to je ten 70. týden, kdy uprostřed něho usedne na trůn v Jeruzalémě v tom chrámě Antikrist. Uprostřed něho prosadí s mou a pak začne to velké soužení. Takže oni pro mě nepochopitelného důvodu odtrhnou jeden ten týden a hodí ho právě do futurismus, Do budoucnosti o 20 let později, minimálně. A řeknou, to je ono. A vlastně se čeká, kdy ten týden nastane a ten týden by měl nastat tak, že, že bude tady to vytržení, víte, to rapture, vytržení církve a když bude církev vytržena, tak potom bude třeba půl roku toho posledního týdne, pak tady usadne ten, ten Antikrist, velké soužení, The Great Tribulation, tři a půl roku, a potom přijde, second coming, vidíte, druhý příchod Krista, přijde Mesiáš a tady vidíte milénium. Ano, to bude jeho vláda nad celým světem, kdy vlastně Antikrista porazí. No a potom tady bude Satan po mileniu zničen, bude ta velká, velká bitva Armagedon a a konec. Celkem zajímavé, že? Úplně je co jiného, ne na co jsme zvyklí. Ale největší vlastně slabinou a podle mě neobhajitelnou myšlenkou je, že máte podlosti 80 týdnech a vy řeknete jeden ten týden, hodíme úplně jinam. Protože se nám to hodí. Protože takhle chápeme jiné texty a nám to zapadá do nějakého učení. Ano. Nicméně, vemte si, že tohle je velký problém, protože pokud tady očekáváte nějakou osobu antikrista, to by mohl být klidně Vladimír Putin, když se mu bude dařit. Nebo to bude kdo? Nějaký uh, prezident nebo duchovní vůdce Iránu, který teďka se zase zapojil do boju proti, proti Izraeli, a nebo to bude, nevím, prezident Číny komunistického, nějaká protibožská síla, to ne, nebude náboženská síla v tomhle pohledu, to bude antibožská síla, že to poznáte, jo? jako kdyby se tady byli v nové nějaké ateistické diktatuře nebo něčem. To vám brání ve víře v Boha. Takže ty úplně jiný pohled na antikrista, což bychom si řekli, OK, tak každý poznáme, až to tady bude, jo? ale co je důležité, tak tento výklad, nebo tento ten směr věří tomu, že Kristus se stoupí na zem a bude chodit po tohle zemi a bude slibovat tisícové království. A to už je velký problém. Protože my z Bible víme, že Satan se převlékl za anděla světla. A my víme, že Satan napodobí Kristu příchod. A jestliže nevěříte tomu popisu biblickému ohledně Kristova druhého příchodu, že se stoupí na zem, že právě vezme církev v sebou a tady bude zničena země, tak až stoupí falešný mesi, až bude chodit tady po zemi a slibovat si celé království, tak jak byste mohli odolat, když Kristus přišel? A za mě teda nefandím ani jednou, ani preteristickému, ani futuristickému modelu, ale tenhle zem futuristický je za mě hodně nebezpečný se týče budoucnosti, protože preteristický vám maximálně tak jako pošlape víru, jo? Si, že se jako biblička nestala, jo? tak jak si myslíte. Ale ten futuristický vás nastaví tak, že až přijde někdo v roli mesiáše, tak mu okamžitě uvěříte. A budete s ním bojovat o to, aby nastalo tisícileté království. A při tom, co říká Matoušový 24. kapitole Ježíš, první věc, dávejte si pozor, aby vás nikdo nesvedl. A přijdou mnozí falešní prorosy a falešní mesiášové. No, ale tady přijde jeden a víte o tom, že samozřejmě Izrael ho přijme, protože proč odmítl Krista? Protože Kristus řekl: Moje království není z tohoto světa, ale přijde mesiaž a řekne: Moje království bude na tomto světě a oni už nic nečekají. Dokonce i v židovství jsou některé taková proroství, která právě mluví o obnově toho třetího chrámu o tom, že bude obětovaná červená jalovice, nějak podle levitiku a podobně, a že přijde potom Mesiáš. Takže ono se tady ten futuristický model toho dispensacionalismu těch evangelikálních církví potkává s některým proudy v judaismu a proto spolu působí a snaží se Izrael znovu obnovit, proto taky byl z velké části tlak na obnovu Izraele, protože, chápite, on Izrael neexistoval. On neexistoval do poloviny minulého století jako národ ale do toho se zapojí tzv. sionismus, to znamená obnovy v Sionu, což byla hora Sion v Sion, nebo Jeruzalém, obnova té izraelské státnosti, protože bez Izraele se to nemůže naplnit. Takže dokonce celá politika je na tom založená, některých politických stran a aby se Izrael vůbec obnovil a aby se vystavil třetí chrám, což bude velký problém, protože oni tam tak trochu mají vedle muslimové svoji nejsvětější mesitu. Takže už jsou plány na to, jak bude postavený třetí chrám, už jsou plánky, už máte i nějaké miniatury a vlastně snaha naplnit své vlastní interpretace geopoliticky. A potom všichni uvěří, když přijde mesiáš. Pravděpodobně přijde teda i nějaká, nějaká taková figurka, která bude představena jako ten antikrist proti Bohu, že jo, proti tomu duchovnímu oživení, a pak přijde ten pravý mesiáš. co ve skutečnosti bude falešný. Takže futurismus. Já jsem o tom dlouho dobu nic nevěděl, ale pak, když jsem se začal studovat, začal jsem sledovat videa na internetu, která mají statistice milionů zhlédnutí. Jak to tam vsází a jak lidi zpívají Haleluja, Amen, tak vám z toho někdy husí protože pomíneme to, že ten 70. týden tam nemá co dělat, někde v budoucnosti vlastně už dávno byl, ale má to velkou sílu, protože má to v sobě aspekt ne duchovního znevažování ten preterismus, jo? nebo takového, toho, že to tak nebylo a to jste jenom hloupí. Ale naopak říká, to přijde. A přijde velké duchovní oživení a bude to součástí a podobně. Další problém je, že tam je nějaké tajné vytržení, které se nestane, takže pokud doufáte, že budete vytrženi a zjistíte, že jste nikdo nebyl, tak jste naprosto nepřipraveni na události, které mají přijít. Takže budete velice jednoduše manipulatelní a půjdete s Protože jste to brali na lehkou váhu. Jste řekli, nevěsta Kristova to trpit nebude. To jsme my. Jsme se obrátili. No. Čekáte, čekáte, vytáhni nikde, no tak zůstanete oprostřed mlínku na maso. Takže tolik jenom velice stručně. Je to srozumitelné. Já samozřejmě doporučuji, jestli chcete víc, no. si to nastudovat, tak můžete a dostanete v mnohem podrobnější vysvětlení, co a jak. Ale já do toho nechci zabrdnout ani do toho prvního, ani do toho druhého, z jednoho prostého důvodu. Mám tady otázku. Který z těch přístupů si teda vybrat? Preterismus, historicismus, anebo futurismus? Protože lidi řeknou, co jsou různé přístupy, to se tak jakoby často řekne, že ty máš takový výklad, ale těch výkladů je víc, tak to si každý může vybrat, a kdo ví, jak to je, a jednou to zjistíme, no jednou to určitě zjistíme. Ale já si jenom znova v tomhle dilematu, čemu teda věřit, odkázat na to, co jsme se už, jsme se už dotkli v té sedmé kapitole a sice jezuitského řádu. Protože jsme si řekli, co? Že jak ten preterismus, tak ten futurismus, tyhle ty dva myšlenkové nebo výkladové proudy, oni nevznikly jako tak, že by prostě církev Nevím, staletí hledala a teďka tady byly ty tři, petrismus, historicismus a futurismus vedle sebe a teďka se řešilo, co je pravda. My si řekli, že když byl založen proti reformaci jezuický řád, tak přišli tihle dva změní Luis de Alcázar a Francisco Ribera, v podobné době, například 16. A 18. století, aby bojovali s reformací a oni, dali dokupy tyhle ty dva směry. Preterismus a futurismus a hodili to do křesťanstva, aby rozmělnili reformační hnutí protestanty, kteří jednoznačně unizono právě zastávali ten historicistický přístup, že ta proroctví, to je řetěz z událostí, že antikrist to není nějaká postavička v minulosti, Antiochus Epifanes de Bonero ani nějaká postavička v budoucnosti, nějaký antikrist, ale že to je jak kdo? že to je papežský systém. A to bylo konzistentní stanovisko všech velkých reformátorů až do 19. století. Ale právě přišla ta teologická bitva, kdy vám to jezuité vhodili tyto alternativní výklady, ale na míru ušité, to nešlo o hledání pravdy. Rozumíte? Kdyby hledali pravdu, tak jeden a a druhý B, které se navzájem vylučují. Jo, to by dva kolegové, ale oni vám řeknou, bylo to všechno v minulosti, řekne, ne, bylo to všechno, budoucnosti, ale my jsme jako členové stejného řádu. Jo. Takže oni to hodili a vlastně ta logika je jednoduchá. Začali se na Bible. Přišel knih tisk. Už nemůžete lidi držet na vědomosti, už nemůžou každému vzít Bibli, i když se to stále snažili. Tak co udělat, následující. Jo, si co máte Bibli, tak on tady dáme několik protichudných výkladů a budeme to teologicky míchat, aby to Bible vlastně neměla ten užitek. Abyste nemohli z toho mít to, co říká. Pak samozřejmě postupně, času, jsme se říkali už minule, se to dostalo až do toho protestantismu. Zvlášť ve chvíli, v tom 19. století, na konci 18. katolická církev utržila tu smrtelnou ránu francouzskou revoluci, tak si vemte, vy jste, vy jste protestanti, teďka říkáte, pozor, katolici, jo, oni nás chtějí zabít. A to nebylo jako, že výhruška, to byla realita, že se poubojovali. Jenže teďka katolická církev ztratila moc. Jo. Tak najednou v vozovkách důvod vaší existence a ten hlavní nepřítel už není tím nepřítelem, kterým byl. No tak najednou je tady prostor pro alternativní výklady, že jo, těch rodostvích. O, ale to asi nebyl papež, asi to nebylo tady tohle. Co když to bude někdo budoucnosti, co když to bylo něco v minulosti? Jo. Takže v tom dilematu, co z těch tří, vychází jasně ten prostřední historicismus. Protože ty další dva jsou uměle vytvořené. To je vlastně červená linie. A jasně, můžete si zkoumat, co všechno se stane v Jeruzalém a třetí, čtvrtý, pátý chrám. anebo si můžete zkoumat, co udělal Antiochus Epiphanes a Nero. Ale víceméně se zabýváte systémem, který byl vyloženě na míru ušitý k tomu, abyste neidentifikovali pravého antikrista. Takže ať každý věří čemu chce, ale myslím si, že je důležité nejenom řešit, jestli ten výklad sedí vůbec na tu Bibli, na ten text, ale vůbec, kdo je za tím výkladem. Jak vlastně vznikl? Kde se tady vzal? A. Představte si, že máte nevím, uměle vytvořené firmy, které se přihlásí do nějakého výběrového řízení, jo? jenom aby třeba snížili cenu nebo zvýšili nebo něco. Prostě to nemá smysl vůbec s tím se zabývat, protože jsou to prázdné schránky, to jsou vymyšlené věci. A takže v teologii to zafungovalo úplně stejně a protireformace se nevedla jenom na bitevním půli někde z Husity, nebo v 30 leté válce v Evropě, ale taky a zvlášť na teologickém poli. A co je smutné, to jsme říkali už v té sedmé kapitole. Smutné je, že dneska církve, které se odkazují na reformátory, kteří označovali jasně papižský systém jako antikrist, jako antikrista, jako systém antikrista, tak tyto církve od toho upustili a drtivá většina z nich jsou buď až po hlavu ponořené v preterismu, anebo až po hlavu ponořené v A dělali se konference a jezdí tady židé a Mesianští židé a mluví hebrejsky, aramijsky a nevím, či jak. A vykládají, co se děje na tom Blízkém východě. Zase můžete najít na YouTube různé, různé lidi, kteří říkají, jo, už to tady děje, už to tady všechno lítá na a už to za chvilku bude. A lidi to sledují a vyloženě to baští, a, hlavně křesťané, a říkají si, wow, už to tady bude. Já neříkám, že to tady nebude. Ale co bude, je důležité. A jak bude vypadat antikrist? A jak bude vypadat opravdový příchod Krista? Tolik pro dnešek. Možná jsem do toho trochu hodil vidle, možná jsem vám teďka dal spoustu myšlení do hlavy, anebo si říkám, že vůbec jsem tomu nerozuměl a nevím, o čem mluvil těch 45 minut. Každopádně je důležité znát Bibli. Je důležité vědět, čemu věřím. V Bibli Pán Ježíš Kristus říká, že ten poslední svod bude tak velký, jsme si říkali minule, že kdyby to bylo možné, svedl by i vyvolené. To znamená, že to nebude ateismus versus křesťanství to nebude komunismus, nebo nevím, to nebude LGBT hnutí, jo? gender. To bude skoro dokonalý padil křesťanství versus pravé křesťanství. Většina v tom skoro dokonalé vypadajícím odpadnutí proti malé skupině, kteří se drží, že Kristo zachoval jeho přikázání. A je dobré, když si bavíme o kři s křesťany dalšími. si se jich na to ptát. Jak to teda je? Proč tomu věříte? Protože spousta křesťanů dneska řeší dokonce více druhý příchod než adventisté se dne, se to? Ale tímhle futuristickým způsobem. Hlečí na velké oživení mezi křesťany, ale očekávají futuristické naplnění prototství. A ne to, které vidíme, opravdu dobré. By Očekávají vytržení, já jsem dostal knížku vytržení od Serge, Sergeje Mihala a dalších. Je to spousta, opravdu lidi tím žijou. Já si říkám, wow, oni jsou zapálenější než my. Ale pro co? Kniha Daniel je určitě zajímavou knihou, a důležitou, stejně jako kniha zjevení, která je ještě komplikovanější a ještě komplexnější. Ale jsou to knihy, které mluví o Bohu, který všemu vládne. A chci nás pozvat tomu, abychom poznávali tohohle Boha a abychom poznávali jeho slovo. Abychom naplnili, řídili se tou radou Ježíše Krista, Hleděte, aby vás nikdo nesvedl. My jsme si totiž mysleli, a zvlášť u nás je to asi pravda, v, v jedné z nejateističtějších zemí na světě, že záleží na tom být jenom křesťanem a věřit tomu, že Ježíš Kristus přijde. Je důležité být křesťanem a je spousta úžasných lidí ve všech možných církvích, ale je taky strašně důležité nejenom být křesťan, ale taky věřit tomu, co opravdu říká. A my si to potom víc ukážeme v dalších přednáškách knihy Zjevení. Modlím se, aby nás abychom byli pevně zachyceni Pana Ježíše Krista, abychom žili každým slovem vycházejícím z jeho úst a znali ho. Adventisté bývali známi jako lid knihy. Myslím si, že je na čase tuhle přezdívku prášit a vědět, čemu věříme. A nespolehá na to, co kdo řekne, protože i upřímně mluvící člověk se může mělit. Dokonce já se můžu mělit teďka, když mluvím. A je potřeba to zkoumat. A porovnat s Biblií. A porovná s historickými fakty. Buďme v tomto opravdu zodpovědní a ochotní investovat náš čas do vztahu s Pane Kristem, protože on řekl, že kdo bude chtít činit moji vůli, tak pozná, jestli to učiní ze mě nebo ne. Kdo bude chtít kdo za to zainvestuje, kdo se rozhodne udělat si z toho prioritu. A to je můj přání, abychom opravdu obstáli dvě konce, která nebude jednoduchá, abychom mohli svítit lidem. Abychom mohli ukazovat na právě naplnění proroctví, protože ten futurismus, a zase dělám trošičku můstek k tomu zjevení, vůbec neřeší některé zásadní věci, které se mají stát. A bude na straně těch, kteří je vlastně dělají. na straně těch kteří před nimi varují. Ale to už bude na podzim. Do té doby si užijte léto. Můžete promyslet věci, můžete se podívat znova na studium, které máme na záznamu a budu se těšit někdy na podzim, lomeno v zimě. Půjde se modlit. Naš pane, my ti děkujeme za to, že můžeme studovat tvé slovo A nechceme si ho nechat vzít. Falešnými výklady, tendenčními přístupy, toužíme přicházet s otevřenou myslí. A živit se jim, tak jako se živíme každý den chlebem. Vyznáváme ti, pane, že kolikrát takhle nežijeme, protože jsme hodně zaneprázněn tímto světem, který se řetí čím dál tím větší rychlosti a málo kdo ví kam. Vyznáme ti, že často spoléháme na to, co nám kdo řekne, anebo že jsme zrovna, anebo že jsme zrovna ve sprchavné církvi, anebo že ostatní se přece milí. Ale ty, pane, vidíš, kolik různých názorů a učení je mezi křesťany a jak to každý myslí smrtelně vážně. A my, kolikrát jsme ztraceni, tak se ti odezdáváme a prosíme, dej nám moudrost, dej nám svého ducha a pomoz nám nepodlehnout svodům, falešným mesiášům, kteří mají přijít na tento svět, zázrakům a znamením, která se mají dít. Ale když jsou naše oči zafixované na tebe, a když dopomáháme druhým, té úžasné naději, kterou si nám připravil. Těšíme se na setkání s tebou a věříme, že ty jsi původce, ale také i dokonovatel naší víry. Asi věrný a proto, když si to na lepočal, to taky dokončíš. A my se chceme posilit v tvé věrnosti, v tvé lásce, v tvém majestátu a ve tvé svrchovanosti, že bdíš nad celými dějinami. A vše se stane jen tak, jak ty dovolíš. Děkujeme ti, pane, že nás miluješ a že jsi na naší straně. Amen.